V naší historii máme desítky a stovky mýtů a polomýtů. Věříme v příběhy udatných žen, které začaly válku proti mužům. Věříme v moudré věštkyně, které vedly v pradávné době ještě pradávnější stát pradávných Čechů. Důkazy o někdejší slávě nám ale častěji než historické knihy přinášejí naše vlastní pověsti. Co je vlastně v naší historii pravdou? Co mýtem a co nejistým příběhem s více otazníky než odpověďmi? Dnes se na jeden z příběhů, který se stal součástí české národní hrdosti, podíváme trochu blíž. Vydáme se do míst, kde měla být spáchána ohavná vražda a pokusíme se zjistit, nakolik je pravděpodobné, že k této legendární vraždě opravdu došlo. A podíváme se i na důkazy, které už víc jak 1000 let mají potvrzovat někdejší slávu i krutost našich předků. Svatá Ludmila, první česká světice, manželka prvního historicky doloženého Přemyslovce, knížete Bořivoje I., matka knížete Vratislava I. a babička svatého Václava. Její život a především její smrt, od které nedávno uplynulo 1100 let, jsou ukázkou vítězství křesťanství nad pohanstvím v našich zemích. A zároveň její lebka je jednou z nejdůležitějších křesťanských českých relikví. Je ale příběh svaté Ludmily, tak jak ho známe, skutečně pravdivý? Jde o historický fakt, anebo jenom o tak trochu nejistou historku? A nakolik si můžeme být jistí, že ona lebka svaté Ludmily, která je jedním z největších církevních pokladů, je opravdu pozůstatkem svaté Ludmily? Hradiště Tetín. Dnes tady vlastně až na pár kamenů už vůbec nic nezbylo. Přitom je to místo, kde se zrodila legenda o Ludmile. A stačilo, aby ji tady nechala zavraždit její snacha Drahomíra. Problém ovšem je, že ani to málo, co tady dnes bylo, vlastně nemá s Ludmilou nic moc společného. První zmínka o hradě Tetín totiž pochází až z roku 1321, tedy celých 300 let po Ludmilině smrti. Co by nás zajímalo, je původní Přemyslovské hradiště. To se nacházelo kousek od zříceniny nynějšího hradu Tetína, v místech, kde teď najdeme ulice a domy současné obce Tetín. Zkrátka dobře, z původního hradiště, které bylo vlastně součástí celé soustavy hradišť, které chránili Přemyslovský stát v dnešních středních Čechách, vlastně nezbylo už vůbec nic. Tedy nic až na jednu jedinou stavbu. Zdejší kostel, který je jak jinak zasvěcen svaté Ludmile, má údajně stát na místě, kde byla Ludmila zavražděna a oltář obsahuje dokonce kámen, na kterém vydechla naposledy. Pojďme si ale nejprve říci, jak přesně vlastně podle legendy svatá Ludmila umírá. Když se pak sešeřilo, řečení ukrutníci zamíři vše k jejímu obydlí rozrazí bránu a vběhnu vše ke dveřím domu, v němž byla služebnice boží, vylomí veřeje a vejdou dovnitř. I řekla jim, bratři, proč jste přišli s takovou zuřivostí? Což pak jsem vás neživila jako syny?
Své zlato, stříbro a drahocenná roucha dala jsem vám. A dopustila-li jsem se nějaké viny na vás, povězte mi. Oni však nedbajíce míru milovných slov stáhli ji slože a vrhli ji na dlažbu. Tu s pláčem jim řekla, zadržte, bratři, maličko, aspoň než dokončím svou modlitbu. A s rukama rozepjatýma modlila se k pánu. Domodlivši se, řekla jim. Zapřísahám vás, bratři, setněte mě. To totiž říkala, aby si prolitím krve zasloužila přijetí koruny mučednické. Oni však nesvolili, nýbrž vložili provaz na hrdlo její a zardousili ji. Tak ona, naplnivši ve velké víře a oddanosti 61 let svého života, odebrala se k pánu. Byla pak umučena oddaná služebnice Kristova Ludmila v sobotu 16. dne měsíce září v časných hodinách nočních. Legenda pokračuje, a to tím, že vrazi prohlédli a zhnusili se sami sobě. V rozšířené verzi se pak dozvídáme o zázracích, které se měly odehrávat u hrobu, kde Ludmila byla pohřbená. Hrob svaté Ludmily se měl nacházet tady, na místě dnešního kostela svatého Jana Nepomuckého, který byl původně zasvěcen svatému Michalovi. Mimochodem, kostel nad hrobem svaté Ludmily nechala podle legendy postavit právě Drahomíra a chtěla tím zabránit tomu, aby případné zázraky byly připisovány Ludmile, ale doufala, že budou připisovány svatému, kterému bude kostel zasvěcen, v tomto případě svatému Michalovi. Když se na tu legendu o Ludmile podíváme, tak nevypadá tak, že bychom jí vyloženě nemohli věřit. Je to popis událostí, tak jak šly za sebou a možná se to tak nějak přibližně mohlo odehrát. Jenomže nejistota vyvstává ve chvíli, kdy tu legendu srovnáme s tím, co víme o historii českých a moravských zemí na konci prvního tisíciletí. Zatímco tedy o vraždě svaté Ludmily víme naprosto přesně, co se kdy stalo a nestalo, co kdo řekl a neřekl, udělal a neudělal, tak o zbytku jejího života nevíme vlastně vůbec nic. A to není to jediné, o čem víme jenom velmi málo. Takže když si dáme dohromady dostupné informace, tak můžeme říct přibližně následující. Ludmila byla manželkou českého knížete Bořivoje. Podle všeho za něj byla provdána už ve velmi mladém věku, pravděpodobně kolem 14 let. I když jsou i zdroje, které uvádějí, že jí bylo tehdy zhruba 11. Mimochodem, to ale vůbec neznamená, že by Bořivoj byl nějaký úchylák. Tehdy prostě jenom sňatky v tomto věku byly celkem běžná věc. Spolu se svým manželem měla někdy kolem roku 880 přijmout na Velké Moravě křest. Podle legendy je pokřtil samotný Metoděj. Tím ale veškeré detailní informace vlastně končí. Například vůbec netušíme, odkud vlastně Ludmila pocházela. Informace se totiž značně různí. Zatímco jeden zdroj jí připisuje srbský původ, tak jiný uvádí, že pocházela od někud z Mělnicka. Srbský původ je dost nepravděpodobný, a to i s ohledem na to, že v 10. století se o Srbech ještě nemluví. Tehdy to prostě byly jen a pouze Slované. Jenže to není ani zdaleka všechno, co o Ludmile vlastně nevíme. My například nevíme ani to, kolik měla dětí. Dobře víme o dvou synech, o Spytihněvovi a Vratislavovi. Ale podle některých zdrojů měla mít až 6 dětí, 3 syny a 3 dcery. Paradoxně méně toho víme ještě o jejím manželovi. Ano, Bořivoj byl sice první český doložený kníže, ale neznáme ani místo, kde je pohřbený. Z
Zásadní otázkou tedy je, jak je možné, že toho víme tolik o smrti svaté Ludmily, ale o jejím životě nevíme vlastně vůbec nic. Aspoň na část této otázky je ale odpověď celkem jednoduchá. My totiž obecně víme jenom velmi málo o životě na našem území na přelomu 9. a 10. století. Například víme, že Češi tehdy obchodovali s otroky. Nevíme už ale, jaká byla hierarchie v tehdejší společnosti, o co se třeba opírala politická moc panovníka. Prostě nedokážeme definovat fungování tehdejší společnosti. Je proto překvapivé, jak detailní informace máme o životě a smrti Ludmily. Až vyvstává otázka, jestli jsou všechny ty zprávy pravdivé. Původním a nejdůležitějším zdrojem informací o smrti svaté Ludmily je takzvaná Kristiánova legenda. Jde o původní latinsky psaný text o počátcích křesťanství na území Velké Moravy a v Čechách a o prvních českých svatých, svaté Ludmile a svatém Václavovi. U téhle legendy ale nevíme, jak je to s její pravostí a také s dobou jejího vzniku. Někteří historici věří tomu, co se píše přímo v té legendě, že pochází z 10. století. Jiní o tom pochybují a tvrdí, že je z 12., 13. nebo dokonce až ze 14. století. Z dnešního pohledu je tato legenda a její pravost pochopitelně velmi důležitá. Pokud by totiž pravá byla, pak by šlo o úplně nejstarší náčrt českých dějin. Pokud ale pravá není, pak jde jenom o další z falešných zkazek a kronik, kterými se naše historie jenom hemží. Jenomže, proč by si vlastně někdo dával takovou práci s tím, aby sepisoval nějaký vymyšlený příběh o smrti statečné kněžny? Jaký by to mělo smysl? Už jsme se na mnoha místech dostali k tomu, jak probíhal souboj mezi pohanskými náboženstvími a nastupujícím křesťanstvím. Už jsme vám mnohokrát ukázali, k čemu všemu tento souboj vedl a jaké zbraně se při něm používaly. Co když byla legenda o smrti svaté Ludmily jenom další z informačních bitev, která na rozdíl od ostatních přetrvala až do dnes a zůstala živá? Když se na tu legendu totiž podíváme trochu podrobněji, tak to začíná této naší hypotéze docela odpovídat. Samotná legenda totiž hned na začátku zdůrazňuje fakt, že Ludmila původně byla vášnivou vyznavačkou pohanských náboženství, ale nechala se pokřtít a tím se obrátila na tu jedinou pravou víru. Byl v zemi české jeden kníže jménem Bořivoj, žijící i tehdy ještě v obyčejích pohanských. A vzal si za manželku z jiné země dceru knížete Slavibora, jménem Ludmilu. Ta, když byla ještě mladičká, obětovala modlám a často velmi zaníceně se oddávala jejich uctívání. Když tak oba žili pospolu, z božího pokynu a přání by vše přivedení k lítosti, přijali očistu svatého křtu a s nimi zároveň i jejich poddaný lid. Když chcete lidem vnutit nějaké nové náboženství, novou ideologii nebo filozofii, tak potřebujete, platilo to dřív a platí to i dnes, skvělé PR. A takovému PR vždycky pomůže nějaká celebrita. Jistě, dnes celebrity většinou prodávají boty, nebo elektroniku, nebo kávu, ale tehdy bylo potřeba prodat křesťanství. Tak co s tím? Stačí mít tedy nějakou panovnici, na které ukážete, že se stala křesťankou a že dokonce s touto vírou na rtech zemřela, pak se stala mučednicí, no a je to. Takový příběh musí být pochopitelně vystavěn na souboji dobra a zla. A lidu je potřeba ukázat, že zlý je ten pohan a dobrý je křesťan. A to se i stalo. Citujme dále z legendy. Tehdy nepřítel lidského pokolení ďábel záviděl, že zbožná služebnice boží Ludmila vynikala tolika přednostmi. I konala knížecí matka poradu se svými nespravedlivými rádci a jala se míti v nenávisti svou tchyni Ludmilu. Říkala totiž, proč ona má býti takřka mou paní, zahubím ji, zdědím všechno, co má a svobodně budu vládnouti.
Byl totiž její syn Václav posud mladíček. Jakmile ctná a oddaná služebnice boží Ludmila seznala takovýto úmysl, řekla své snaše. Netoužím vládnouti a nepřeji si mít ani sebemenší částečku tvé moci. Naopak žádám, abys mi povolila nerušeně sloužiti Bohu až do skonání mých dnů. Takže tady máme na jedné straně zlou Drahomíru, která stále ještě věří pohanským náboženstvím, a na druhé straně hodnou Ludmilu, která je naopak plně oddaná křesťanství. Sdělení celé legendy je tedy naprosto jednoduché a prosté. Protože ruku na srdce, kdo by se chtěl podobat té zlé vražedkyni a kdo by chtěl věřit v to samé, v co věří ona? Na té pověsti je asi nejzajímavější to, že i když je dost neprůkazná, tak vydržela celá ta dlouhá staletí. A zdá se, že v poslední době získává nové fanoušky. Není tomu až tak dávno, co proběhly velkolepé oslavy 1100 let od úmrtí svaté Ludmily. V rámci nich jeden tým nadšenců šel dokonce tak daleko, že vytvořil podobu obličeje svaté Ludmily. To má ale jenom jeden malý háček. Z lebky se dochovala jenom horní část bez obličejové části a několik zubů. A z toho podobu vymodelujete jenom velmi těžko. Kromě toho, u ostatků svatých je vždycky tak trochu otázka, jestli jsou ty ostatky opravdu jejich. Jistě v případě svaté Ludmily údajně nemáme žádné pochybnosti, protože hned poté, co byly ostatky vyzvednuty z hrobu v Tetíně, například jejího vnuka svatého Václava, tak byly přemístěny sem do baziliky svatého Jiří na Pražském hradě. A od té doby už s nimi nikdy nebylo hýbáno. Ovšem, to má takový malý háček, respektive háčku víc. Ono s nimi totiž hýbáno bylo. Bazilika totiž ve 12. století vyhořela a když jeden z řemeslníků, který se podílel na její opravě, ty ostatky našel, tak si je odnesl domů jako takový suvenír. Podle legendy ho pak začala stíhat jedna tragédie za druhou. Když zemřel, tak se jeho syn rozhodl, že ty ostatky vrátí. Přinesl sem lebku, ale je možné, že se ta lebka někde ztratila, ta původní od Ludmily, takže přinesl nějakou jinou. Navíc ani nevíme, kdy ta lebka přišla o svoji obličejovou část. Část ostatků potom byla použita jako relikvie pro nově zakládané kostely a zbytek byl uložen do kamenné tumby a pohřben v jižní kapli tohoto kostela. Když ale v roce 1852 čeští vlastenci tumbu slavnostně otevřeli, tak zjistili, že je prázdná. V roce 1981 objevili archeologové dvě olověné schránky. Datovali je přibližně do let 1344 až 1402. Na jedné z těch schránek bylo napsáno tělo svaté Ludmily a opravdu se tam našly nějaké kosterní pozůstatky. Aniž by je někdo podrobněji zkoumal, tak se od té doby tyto pozůstatky považují za tělo svaté Ludmily. Příběh legendy o svaté Ludmile i náš přístup k tomuto příběhu do značné míry charakterizuje, jak moc zakládáme naši existenci spíš na pohádkách než na realitě. Jak moc chceme slyšet o udatných a hrdinných předcích než o naší reálné historii. Jenomže právě takové pověsti můžou pocitu naší sebejistoty spíš uškodit, protože nám dávají takový falešný pocit, po kterém se naše představy o nás samých můžou zhroutit jako domeček z karet. Když se totiž na naši historii podíváme bez pohádek a bez růžových brýlí, tak se možná budeme muset potom trochu oklepat. Možná se nám občas udělá i trochu špatně, ale
Pak se zase můžeme v klidu postavit, rozhlédnout se a říct si, ale... I přesto všechno. Je tady krásně.